Za posledních pár let se nám tady rozmohl takový nešvar. A tím je zveličování a překrucování faktů o VPNkách. Sponsor this video is NordVPN. Surfshark. NordVPN. NordVPN. Thank you NordVPN for sponsoring today's video. Ještě než začneme, takový menší disclaimer, nemám vůbec nic proti youtuberům a streamerům, co jsou sponzorovaný VPNkama, a to stejné nemám nic proti těmto firmám. Jenom bych vám, potenciálním zákazníkům, chtěl vysvětlit, na jaká fakta je dobré se dívat a k čemu vám ta VPNka vlastně vůbec je. Prvně si musíme vysvětlit, jak taková VPN, neboli Virtual Private Network, vlastně funguje. Když se připojíte třeba doma k internetu, tak veškerá vaše komunikace prochází přes vašeho poskytovatele internetu, neboli ISP. Ten vám přidělí IP adresu, abyste mohli komunikovat do internetu, a když třeba vyhledáte youtube.com/podminutu, tak ISP vezme tento dotaz a přesměruje ho na server YouTube. Díky tomu, že tato komunikace prochází právě přes vašeho poskytovatele, tak on vidí, kam na internet chodíte. Nemusíte se ale bát, že by viděl vaši kompletní aktivitu na internetu. To vůbec ne. Co třeba právě teď vidí, je to, že jste na YouTube, ale na jaké video se právě díváte, to nemá ponětí. Tuto vaši aktivitu je dle zákona o telekomunikacích nucen ukládat a na vyžádání třeba policie tyto data vydat. O dost hůř jsou na tom lidé v USA, protože nejen to, že poskytovatel může tyto data předat třeba FBI, ale navíc mohou tyto data prodávat i třetím stranám, třeba reklamním agenturám, které vám mohou následně podle těchto dat doporučovat reklamu. Nemusíte se ale bát, nám tohle v Evropské unii nehrozí, protože máme GDPR, což znamená, že nikdo vaše data prodávat nemůže. No a právě VPNka je vás proti tomuto šmírování schopná ochránit. Povede se jí to díky tomu, že na vašem počítači komunikaci zašifruje, pošle ji přes internet na vámi vybraný VPN server, kde je komunikace rozšifrována a poslána do internetu. To ale vůbec neznamená, že se stanete anonymním uživatelem internetu. To vůbec ne. Jediné, co se vám tím povede, je, že váš poskytovatel internetu netuší, na jaké webové stránky chodíte. To je všechno. Problém je ale v tom, že sice váš poskytovatel nevidí, na co se díváte na internetu, ale vidí to právě poskytovatel té VPN služby. Velké VPNky sice tvrdí, že tyto data o komunikacích hnedka po ukončení té komunikace zahazují, ale z historie víme, že tomu tak vždycky není. Například v roce 2016 společnost IP Vanish spolupracovala s Ministerstvem bezpečnosti Spojených států a jiná firma v roce 2017, Pure VPN, pomáhala FBI. Ačkoliv v té době obě společnosti tvrdily, že žádná data o uživatelích a jejich komunikacích neukládají. Buď to budete věřit vašemu poskytovateli internetu, který může vaše data předat pouze policii, anebo si zaplatíte externí VPN firmu a budete věřit jí. Super, takže teď víme, jak VPNka funguje, a nyní je čas na to rozlousknout všechny ty marketingové texty a lákadla a vysvětlit si, proč většinu z nich vlastně nepotřebujete. Určitě jste z reklam na tyhle VPNky několikrát slyšeli, že když se připojíte někde v Mekáči na veřejnou Wi-Fi, tak vás tam může někdo špehovat, zjišťovat, co vyhledáváte, a dokonce třeba přijít na vaše přihlašovací údaje. A jen pokud budete používat jejich VPNku, tak budete v bezpečí. Jo, tak to je něco, co platilo do roku 2010. Od té doby totiž většina webových stránek přešla z protokolu HTTP na protokol HTTPS. To S na konci znamená secure. A výsledkem toho je, že komunikace mezi vaším zařízením a webovou stránkou je šifrovaná. A kdokoliv by se vás snažil odposlouchávat, tak místo vašich přihlašovacích údajů uvidí pouze směsku znaků. To, že webová stránka používá HTTPS,
poznáte tak, že vedle její adresy v prohlížeči najdete zámeček. Ale ani to si v dnešní době nemusíte hlídat, protože váš prohlížeč je dostatečně inteligentní natolik, že pokud byste náhodou chtěli vstoupit na stránku, která používá HTTP, bude vás předtím dostatečně varovat. A navíc přes 80% stránek už používá HTTPS a ty, co ho nepoužívají, tak proto většinou mají nějaký pádný důvod. Takže aby obyčejný uživatel narazil na HTTP stránku, je dost malá pravděpodobnost. Proto vážně nepotřebujete VPNku, když se připojíte na veřejnou Wi-Fi. Někteří poskytovatelé VPNek se chlubí tím, že pro šifrování vaší komunikace používají takzvanou military grade encryption, neboli šifrování na vojenské úrovni. Šifrování, které používá většina VPNek, je AES 256, nejčastěji za pomocí OpenVPN či WireGuardu. Je to totiž jediný veřejně přístupný typ šifrování, který byl schválen americkou NSA pro šifrování top secret dokumentů. Nejedná se však o nic speciálního, protože jak šifrování AES 256, tak WireGuard a OpenVPN jsou open source, což znamená, že může používat kdokoliv. To neznamená, že by se jednalo o špatné nebo snad dokonce nebezpečné šifrování. To vůbec ne. Jen je to zbytečně marketingově zveličovaná funkce. Další funkcí VPNky má být ochrana před reklamními trackery třetích stran. To jsou programy, které o vás sbírají cookies z různých stránek, skládají podle toho váš reklamní profil a následně vám podle toho doporučují reklamy. Jsou to dost hnusné programy a VPNky vám proti nim vážně mohou pomoci. Ale zase je to úplně stejné, jak u HTTPS. Prohlížeče nás začínají chránit sami. Safari a Firefox těmto trackerům již znatelně omezují možnosti a do roku 2023 chystá omezení i Google. Pokud se ale chcete zbavit všech reklam na internetu, používejte Adblock. Je to zadarmo, stačí si ho nainstalovat do prohlížeče. Samozřejmě to by to nebyl technologický produkt, kdyby se nesnažil zaměřit na hráče. Poskytovatelé VPNek se chlubí hlavně dvěmi funkcemi, které jsou prý vhodné pro hráče. První je ochrana před DDoS útoky. A tou druhou je právě obcházení poskytovatele vašeho internetu, protože byly případy, kdy poskytovatel internetu schválně snižoval rychlost připojení právě hráčům. Samozřejmě se říká jen A, ale už ne to B. Protože od roku 2022 musí v České republice poskytovatelé internetu ve smlouvách uvádět přesnou rychlost, kterou vám u vás doma zaručují. Pokud ji samozřejmě nedodrží, hrozí jim pokuta od telekomunikačního úřadu. No a jak je to s těmi DDoS útoky? Ano, ty vám při hraní online počítačových her mohou hrozit. Ale pouze pokud hrajete online hry, které jsou takzvaně peer-to-peer. To znamená, že se všichni hráči nepřipojují na jeden herní server, jako je to například u CSka, Fortniteu nebo i Minecraftu. Ale připojují se vzájemně mezi sebou bez nutnosti dedikovaného serveru. To jsou například hry jako GTA Online, Red Dead Online či případně For Honor. U těchto her totiž hrozí, že ostatní hráči uvidí vaši IP adresu a mohou tak na ní zaútočit DDoS útokem. A právě VPNky vás před tímto jsou schopny ochránit. Četnost takových útoků není moc velká, takže se vážně nemusíte bát po dokoukání tohoto videa GTAčko zaprout. Problém je ten, že to pořád není všechno a hraní přes VPNky má i své problémy. Všichni poskytovatelé VPNek tvrdí, že mají neomezenou rychlost na svých serverech. Tomu já i věřím. A myslím si, že je to potřeba, aby měli. To ale nezaručuje to, že vám zlepší rychlost připojení k internetu. A vy doma i s VPNkou jste stále omezeni na maximální rychlost, kterou vám poskytne váš poskytovatel internetu. Takže pokud máte doma špatný internet, tak VPNka vám ho určitě nezrychlí. Bohužel nežijeme v ideálním světě, kde prostě
VPNka vám nezrychlí internet a kde jako si nemůžete z uložta stáhnout ramky zadarmo. Co ale získáte při hraní přes VPNku, tak je vyšší odezva. Neboli ping, protože místo toho, aby váš počítač komunikoval přímo s herním serverem, na kterém hrajete, tak musí prvně komunikaci zašifrovat, potom poslat na VPN server, který může být i stovky kilometrů daleko, tam se musí rozšifrovat a teprve potom se komunikace dostane k hernímu serveru. A tohle neustálé šifrování a rozšifrování zapříčiní to, že váš ping půjde nahoru. Obyčejní uživatelé většinou VPNku stejně používají i z jednoho hlavního důvodu. A tím je změna lokace. Velké množství platform, jako je Netflix, HBO i internetové vysílání České televize, jsou geograficky omezené, což znamená, že mají obsah, který je dostupný pouze v určitých regionech. No a vy pomocí VPNky se do těchto regionů můžete připojit a daný obsah sledovat. Nejdůležitější na závěr jsou asi dvě věci. Tou první je určitě fakt, že na internetu nikdy nebudete anonymní. I kdybyste použili 6 VPNek naraz, tak anonymní na internetu nikdy nebudete. VPNky jsou určitě dobrý nástroj a ano, zvětší vaši bezpečnost na internetu, ale nejsou tak kouzelné, jak je někdy marketing zobrazuje. Tou druhou věcí je fakt, který si musíte uvědomit všichni. Největší hrozbou, která vám na internetu hrozí, jste vy sami. Samotná VPNka vás totiž proti malwareu, trojským koním, phishingu a já nevím čemu všemu prostě neochrání. Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, nezapomeňte dát like, odběr a když byste se chtěli do tématu VPNek ponořit ještě hlouběji, tak jako vždycky v popisku najdete všechny zdroje, ze kterých jsem čerpal a přihodím vám tam i pár článků navíc. Díky moc, že jste se dívali. A já se budu těšit u dalšího videa. Čau.